Strana 21, cvičení 2, přečteme si zadání. Do tabulky doplňte požadované údaje. Prohlédnu si nejdříve tu tabulku. V prvním řádku rok, takže tady jsou nějaká léta. Století mám, určit století, kde se nachází tento rok a potom první rok z toho století a poslední rok toho století. Fajn. Takže prvním rokem je rok 387. To se jedná o čtvrté století, protože rok 387 se nachází v období od roku 301 do roku 400. Prostě je to čtvrtá stovka. Rok 1872 to je 19. století, protože to století začíná roku 1801. A trvá do celých 1900. Tak, já si myslím, že si teď můžete vzít tuško a papír, na chvíli si přerušit video a zbytek tabulky doplnit, a potom vám ukážu řešení. No, máme hotovo? Bezva. Takže, podíváme se opravdu na to řešení. Nejdřív to moje, fajn. Tak, jak to je s rokem 101? Druhé století, a je to vlastně první rok toho druhého století, které končí roku 200. A tohle je zajímavý sloupeček, 2016. Ano, dnes je rok 2016, možná, že se na toto video budete dívat v roce 2017, 18, nevím, ale natáčeno je roku 2016, což je rok, který se nachází v 21. století. A to začíná roku 2001, no a skončí 2100. Toto je zajímavý letopočet 1000, čili to je letopočet, který se nachází v 10. století. Prvním rokem bylo, byl rok 901, a toto je poslední rok 10. století. No a rok 2005, opět 21. století, které začínalo roku 2001 a skončí 2100. Takže já si myslím, že jste se zdokonalili v určování století a ještě uvíte, kterým rokem dané století začíná a kterým rokem dané století končí.